Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou sérií, která je ze hry Civilizace 6. Rozjedeme novou sérii, protože jsem chtěl pokračovat v té původní, co jsme měli za Egypt. A to se úplně jako nepovedlo. To se jako vůbec nepovedlo, protože už to bylo tak nějak zabitý. A tam, jestli si pamatujete, tak mi vyhlásil válku Saladin. A začal mě obléhat, začal obléhat Téby a ono se ukázalo, že má docela dost jednotek a že s jedním lučištíkem jaksi nemám šanci. Takže jsem to chvilku hrál, natáčel jsem jakože pokračování té série a ne, jako úplně ne. Takže jsem se spíš rozhodl, že budeme pokračovat, že začneme něco novýho a vzhledem k tomu, že v hlasování tam vyhráli jasně Egypt a nebyla tam žádná další jakoby frakce nebo žádný národ, který byste preferovali, každý měl jeden hlas, tak Mumlinko si pro vás vybrala Aztéky a Montezumu. Takže tak. A po tady. Granary je super, to nám zajistí rychlé rozšíření, další kolo. No. Takže snad tohle to bude líp. No, další věcí bylo to, že jsem si zvolil trošku, že jsem měl velký oči a vybral jsem si krapet větší obtížnost, než jsem si měl vybrat. Vybral jsem si Emperor, což je 6. z 8. Předtím ta série za Německo byla 4. obtížnost 8. A ta 6. fakt teda už To už bylo krapet moc asi na mě, takže máme 5. úroveň teďka obtížnosti a snad to bude lepší. Aztékové, co mají Aztékové? Aztékové mají z toho speciálního válečníka. On jak se jmenuje Eagle Warrior. A získávají taky speciální bonusy z luxury resources. Což jsou tyhle sty. Tady máme prasátka. Oni získávají jednak bonus, co se amenity týče, a jednak co se i vlastně boje týče, protože ty bojové jednotky získávají bonus, což je docela zvláštní. Ale prostě rádi Aztékové žijí v luxusu. Dopřávají si ho a čím více ho mají, tím jsou prostě lepší. To dává smysl. Stavíme monument a vyšleme našeho skauta na průzkum. Tohle tady jsou to. Je to vypadá docela úrodně, tahle ta zemička, to se mi líbí. Chtěl by to teda najít nějaký... Skvělý. No somos Felipe. Somos fieles devotos de la única y verdadera religión. A ti dám religión, že se z toho picneš. Ano, je mi cítí tě poznat. Ano, ochutnej naše pohoštění tady. Skvělý, potkali jsme už Španělsko, to jsem si fakt přál potkat hnedka na začátku zase další frakci. Protože minule to tak skvěle dopadlo, když se tak stalo. A ne, to bude. Ne, počkej, jsem ne. Už se to nedá zrušit, tak nic. To jsou začátky. Snad to nás nebude útočit, barbar. Padá, že ne. Ty kráso, tady jsou diamant... Ne, gypsum, co je gypsum? Ale jsou tady... Je tady něco jiného, že bychom tady založili město. Je takhle u vody. Kolik je to? 3 políčka od města se dá, že se to rozšiřuje. 1, 2, 3, to je akorát. Tady by se dalo založit městečko. 1, 2, 3. Tady by se, ty krásu, tady by se dalo založit městečko. Už. Ještě nemám ani stavaře a už plánuju založení měst. Počkejte, čím to boostnu? Můžu to něčím boostnout? Nemůžu to, ale ještě nemůžu boostovat.
Dobře, tak ty jeď sem, tady jsou hory, ok, tady nám, tady se teda moc nerozšíříme. Musíme zpátky. Zpátky. Pojď. Další kolo. Ty začátky jsou hodně takový rychlý, člověk jenom odklikává kola. A další národ. No, jasně, já mám ctí, blablabla. To je všechno. Dobře. Čokoláda, heleme se. No kakao spíš teda, ale... tam se ale nedostaneme. Hele, už se obchodovat. No tak to jo, proč ne? Díky. No, jde obchodovat, v uvozovkách obchodovat. Co kdybychom se Španělem... Že bychom mu poslali delegaci. Ok, super. By bylo fajn si je asi teďka neznepřátelit ze začátku hnedka. Jak to, že on už má dvojkovou populaci, já mám teprve jedničkou. Nemůže být přeci jaký rozdíl. Náš delegát se dozvěděl, že Španělsko obdrželo delegaci od nás. Tomu delegátovi našemu nemohl někdo říct. Musel se to dozvídat takhle pokoutně. Ach jo. Kolik máme? Housing 6. Housing je dobrý. Enacting new policies in our government. That is best. OK, policies. Tak, double experience. Dáme si boj s těma a dáme si production do cities. OK. Já bych možná, ona sice ta frakce to zrovna asi moc neumožňuje, ale to boost improve 3 tiles. Objev třetí kontinent. Trade routes, to je lepší. Na víru se trošku zaměřit, protože pak, když máte určitý bonusy, tak můžete kupovat místo za peníze, můžete kupovat i za víru věci, což je strašně super. A dost to usnadní v mnoha ohledech život. Jako by mohli zabít tohle parchanta, to mě tady začíná štvát, ten barbarský zvěd. Tak, pesani na sebe štěkají, zvědí se mlátí holema. Postavíme setlera nebo stavaře? Je zajímavý, že on měl rychlejc. On měl rychlejc populaci, ale já měl zase rychlejc políčko rozšířený. Jsou bonus resources, všechno tohle. Já potřebuji luxury. Luxury máme zde. To je docela daleko. Ale no, to je daleko, hlavně to naprd, protože to mezi dvouma, mezi tímhle s tím Kongem a mezi Španělskem. Což není úplně dobrý. Tady máme luxury, tady jsou perly. Že tady město nepostavíme, protože město musí být 4 políčka od... Ano, skvělý. A nebo jak mít město. Přesně. Kousíček. Ne, postavíme stavaře. A pak postavíme setlera. A myslím, že za Egypt jsem prvé stavil setlera a pak až stavaře. Asi to úplně nebylo nejlepší nápad. Ona stejně klesne populace, že jo, když vytvořím setlera. A...
Tak, postavíme tohle. Hele, mese, barbaři, ty bychom mohli zabít, to by mohlo být v klidu, tohle zabijeme, to je v pohodě. Tady to na jihu ještě prozkoumáme, doufám, že to fakt nejsme zase na ostrově nějakým pitomým. To by mě docela naštvalo. Nebo na ostrově jsme každopádně, ale že nejsme uzavření. Super. Jo, to víte, že jsme. To je krásný, to jsem si přál strašně být zahnán zase do rohu. Bomba. Bomba, bomba, bomba. A, Španělsko posílá delegaci, super. Tak bych k sobě máme blízko, že? Španělsko-Aztékové, to jako... To dává smysl, aby spolu měli spojenectví. A, takže tohle jsme celý prozkoumali a máme tady úplný a naprostý prd. Takže pro nás je teďka asi zásadní zabrat tady tohle z toho. Tady fakt postavit u té vody to město. Raz, dva, tři políčka, to je paráda. A tím pádem tady uzavřeme v podstatě ten průchod mezi těma horama a mezi tím mořem tady, protože nebude moc procházet. To se to rozšíří od hor až k moři naše hranice. To je super. A pak si to tady můžeme zabydlet, jak chceme. Vyšlo. Tři kola do buildera a pak 9 kol do settlera, což je teda doba neskutečně dlouhá. Já tady v podstatě nemusím už nic prozkoumávat. Ale můžeme ho nechat vyléčit. Nebo můžeme zajet ještě sem, tady to nemám prozkoumaný, ale tam stejně, tam se nemám jak... Oh. On mě zase odřízl. Deja vu. Mám deja vu. Mám opravdu špatný deja vu, protože opět jako za Egypt mě odřízl městský stát od mýho průzkumníka, tak tady mě od mýho válečníka odřízlo Kongo. Tako ne. Já si nemám jak dostat zpátky tady, ale to musím... No tady je moře už. Do... Pojď zpátky, orlí válečníků. Oni zničili ten tábor těch barbarů? Jo, museli zničit. Ajajajajaj. Tak, stavař hotov. Jo, vidíte, nepodíval tady na tyhle ty políčka, jsem si to nezapnul. A... Jo, tohle se mi líbí, tohle super políčko. No, až příští kolo zase produkce, settler, jasně, 8 kol, to bolí. Snad naši válečníci najdou cestu zpět. Úplně bych tomu asi nevěřil. Postavíme kemp. Tak, to nám přidá dva... Dobře, oni by měli být... Ta populace by měla být... Jo, tady je. Problém je, že ale vůbec nerosteme. A to je způsobeno čím? To je způsobeno, že nemáme jídlo, co? Bom dia. Pedro. Brazílie. Parece que mentes brilhantes se atraem. No, tak. Jsme zase někoho našli.
Jasně, vyměníme si informace o našich hlavních městech, to víš, jo? Hele, tady je pevnina, to je dobrý. Akorát mi blokuješ cestu, Pedro. Se mi moc nelíbí. Já budu možná spíš muset přesunout tu populaci na... na jiný políčko, abychom získali jídlo, aby jsme mohli růst, protože takhle jsme se zasekli úplně totálně. To říkám, město potřebuje jídlo. Stavíme teda tohle. Super. A změníme sem. Populaci. To nám přidá jídlo a mělo by to zase produkovat. Super. Přírodní. Div světa. So I had to spend 2 weeks in Tanzania talking to the people on my trip. Cože? Na Kilimandžáru není Wi-Fi? Fakt, jo. Kdo by to byl řekl? Every nation lives. Boostli jsme miliardu věcí. Budeme něco měnit. Ne. Dobře, nebudeme nic měnit. Wow, tady to začíná být trošku hodně natěsno. No, to bude zajímavý. My teda upřímně máme nejvíc... Ne! Proč se spohl zpátky? Stavíme farmu pravděpodobně. Ono to stejně nemá teďka moc smysl vzhledem k tomu, že nemáme populaci. Takže to nebude využitý. On má... Aha. OK. On může vylevelovat, to je paráda. Tak, další kolo. Teď se mi tam zaseknou obě ty jednotky a já se normálně picnu. Otázka ještě by mě zajímalo, to uvidíme teda pak. Hele, barbarský tábor nechráněný, super. Zdali pak. Až uděláme toho settlera, protože nám sebere jednu populaci, jestli se zrychlí ta populace. Uvidíme. Teoreticky by to mohlo se zrychlit. Všechno boostujeme, to je super, ale úplně... Jako věda na tom skvěle, zrovna v tomhle tom, ale ten rozvoj toho města, ten se nepovedl. Jo, tak vypadá to, že budeme schopni dorazit domů. Guten Tag, Kaiser Friedrich. Über Burgund und manche mehr. Ich weiß wohl, dass auch ihr Kunde herrschen mit rechter Gewalt. Vždycky představuju v těch svých jazycích, to je super.
Tak, jasně, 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 tak. 45 zlaťáků, to je bomba. Akorát jsme nenašli žádnou domorodou vesničku, to musel počítač totálně zabrat. OK, Afričan už zakládá město. OK. Zastavte všechny ty hlášky. Nic, jdeme domů. S jednotkama. Tak. Tady bychom to teda postavili v tom případě. Jasně, jako logičtější by bylo to postavit tady. To by bylo úplně nejlepší. Ale... tohle to je, si myslím, super políčko. Nebo super taková pozice v rámci pak dalšího rozšiřování. No, uvidíme. Tak, podpoříme trošku tu astrologii, tu víru, abychom mohli začít stavět Holisite a podobné distrikty. Military tradition... Jo, dáme tohle. Tak, a jako produkce začneme stavět dalšího válečníka asi. Jo, populace se zrychlila. Jakmile jsme o jednu přišli, tak se to zrychlilo okamžitě. To je dobrý. OK, dáme ještě jednoho válečníka pro jistotu, abychom zase nezaspali lehce s armádou. Jako za Egypt. Já díky za delegaci, bychom taky mohli někomu poslat delegaci. My jsme všichni teďka strašně velcí kamarádi tady se všema. Pošleme delegaci Afričanům. Kongu, dobře. Já jsem ho mohl zabít, toho jezdce, ale to je jedno. Nevadí. Tak, setleři pokračujou, snad se Španěl nebude rozšiřovat na východ, ale na západ. Jo, on válčí s Amsterdamem? A s Amsterdamem, cože? On zautočil na městský stát? To je šikovný chlapec. Pánové, já procházím, nezatahujte mě do vašich konfliktů. Jenom si tady projdu se svýma válečníkama. Tak. Ale za chvilku tam budeme normálně. My tam za chvilku budeme, my to možná snad i obsadíme. Ale to je poušť, jo, ono to je docela blbý, protože to je poušť, takže ono tam ve výsledku jako nic není na tom území, ale... takže tak jako zas tak dobrý políčko to není, ale jsou tam ty dvě luxury resources, no. Teď to tady založíme. A production bude úplně katastrofální. Jako. A máme 1, 2, 3 políčka sem, takže jídlo bude super. Production bude tady, to ujde. Ale jo, hele, založíme to tady. Prostě mě to ochrání, to vytvoří hranici a bude to... Z tohohle hlediska je to bomba. Hele, už posílá svý setlery, Španěl. Jsme to stihli tak. Teď bych na něj mohl zautočit. Když zrovna útočí na městský stát, to by ho... Že bychom na něj zautočili, na Španěla. Založíme město. Texcoco. Založíme Texcoco a vybereme produkci, to bude všechno samozřejmě trvat miliardu let, než se postaví, což je bomba, ne. Ale
Culture zvyšuje bonus pro rozšiřování hranic, pokud se nepletu. Myslím si granary, si dát granary nebo... Dáme granary, to bude lepší teďka. Jako. Já opravdu silně teďka přemýšlím o útoku na Španěla. Já, on tady má ještě jedno válečníka. Uvidíme. Tohle je pohyb v lesích a na kopcích. Tady je víc kopců, takže dáme. No, on to tak vyrovnaný, jak dáme kopce. Proč ne? A tady kopců víc. Tak jo, dáme další kolo. On to dobil už. Dobil? Nebo ještě ne? Jo, už to dobil. To je parchant. Parchant už to dobil, tak nemá moc cenu. To si musíme nechat tohle. A proti barbarům. Dáme 50% produkce klasických jednotek. Tak nic, tak Španěla dobývat nebudeme. To by nedopadlo dobře. Civic vybereme. A vybereme Early Empire. Tak, další kolo. Astrologie, super, super. Budeme odstavit Holysite. Tak, irrigation dáme. Stavíme nějaký plantáže pak. Válečníka konečně snad... Ale my jsme to dotázali, my to se dokážeme, my ho snad dovezeme dokonce domů tady. Texcoco, válečník, stavař to tam postavil. Jo. Tady na břehu téhle řeky můžeme postavit další pak město někde, protože tady je hodně farem, ale hodně farem. Ty kráso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tohle všechno je tohle je farmářský ráj normálně. Akorát tady není žádná produkce, což je na prd. Tři hodiny na prd. Tak. Poslední kolo. Jo, no. Frederikovi se samozřejmě nás upozorňuje na to, abychom nepomáhali městským státům, protože on je nesnáší z nějakého důvodu. No, z nějakého důvodu. Z důvodu toho, že město Německo bylo v historii rozdrobeno do spousty malinkých států a prošlo si dvěma nebo třemi sjednoceními. Takže to hraje roli asi zde. Tak, máme dalšího válečníka. A co si vybereme jako dále? Já si vyberu asi Holysite. Problém je, kde Holysite postavíme. Protože úplně nemáme, máme jediný políčko tady, kde je bonus a to ještě navíc musíme si koupit. A tady máme bonus, ale tam je pšenice, to nechci ničit. Tady bychom to mohli postavit a tady není nic, že jo? Žádný bonus. Peníze máme, jak si koupíme tohle políčko. A postavíme to zde. Tak, výborně. A. Dáme další kolo a to bude pro dnešek všechno. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer, ale Civilization 6. A my se jako už dovíme někdy příště. Tak čau.